Kozim, v tupu jsme si řekli, kde se můžete všude seznámit. Na internetový seznamce, v práci, při sportování, přes přátele, rodinu, v baru, na ulici nebo třeba na silnici. A Monče k tomu má jednu speciální historku. No, tak to mám. Je to jako hrozně zajímavý, protože já jsem se dřív hrozně styděla a vždycky, když mě náhodou se stalo, že mě někdo oslovil, což se nestávalo tak často, tak jsem samozřejmě reagovala tak jako podivně, zmateně a šla jsem pryč, většinou ne, nashledanou, dobrý. A hrozně mě pak třeba mrzelo, říkám si, ten byl docela jako sympatický, škoda, že jsem protože to neskusila. Já jsem jako nezareagovala jako rychlejc a lépe. A musím říct, že od té doby, co jsem začala chodit i na improvizaci a věnovat se té improvizaci, tak jsem asi jako už byla taková osmělená a jela jsem takhle z Vysočiny od rodičů do Prahy, jedu po dálnici, byla mírně kolona teda, tak tam mi trošku nahrála. A teď jsem si ve zpětném zrcátku všimla, že za mnou jede prostě nějaký týpek v autě. A ten se tak jako furt usmíval, tak si jako evidentně tancoval na rádio a podle toho pohybu jsem zjistila, že máme naladěnou i stejnou stanici. Ano. To by bylo poprvé sympatické. Tak jsem si říkala, souznění. Dobrý, to bude jako zajímavý. Tak jsem vzala jabko, který jsem měla na vedlejší sedačce a zakousla jsem se do něj tak, aby on to viděl, že jsem tak jako zahrála rukou s tím jabkem a tak, a jsem čekala, co bude. On vzal taky jabko, což jsem si říkala, jste byli domluvený dopředu. Jak kdyby jsme byli domluvený, což bylo super, tak vzal taky jabko, takže jsme začali hrát jablečnou hru. Tak jsem si říkala, nic, situace mi přeje, teď už to nepromarním, udělám to zajímavě. A jak jsem jela před ním, tak jsem naštrachala v kabelce svoji vizitku, stáhla okýnko a takhle evidentně, aby on viděl, že pouštím tu vizitku, jsem ji pustila na zem a až on najel na to místo za mnou, zastavil. Tak jenom otevřel dveře, vzal si tu vizitku a zavolal mi, takže jsme si pak telefonovali z auta do auta a šli jsme na benzínce na kafe. A jak to dopadlo? Sympatie proběhly? Sympatie proběhly, nějakou dobu jsme spolu kamarádili. No tak to je báječný, tak milí posluchačky, vidíte, že se známit se můžete opravdu kdykoliv, jediný z toho, co plyne, nebojte se, mějte fantazii, buďte zajímaví, improvizujte.